Ahoj, jsem Terka a je mi 14 let. Jsem z Děčína a narodila jsem se ve znamení blížence. Co bych na sebe práskla? Asi to, že ráda spím a jím, ale to si většinou vykompenzuji sportem, především tancem. Měla bych být dívkou roku asi proto, že jsem temperamentní, soutěživá a upřímná. Jako volnou disciplínu jsem si připravila mažoretkovo taneční vystoupení pod názvem Candyman. Co nejrychleji řekni, šel pštros s pštrosicí a čtyřmi pštrosáčaty. Šel pštros pštros šel pštros pštros šel pštros pštros šel pštros pštrosicí.